samozřejmě, takže za mě spokojenost. Jo, jo, dobrá, dobrá, takže v pohodě. No, já jsem natočil nějaké malinké video, takže ti to potom můžu poslat, není problém, abys viděl, jak to funguje, ale funguje to zřejmě, no a říkám, já to musím vždycky vytýrat tady tým, proto to tady máme udělané, aby jo, jsem nějaký ten kus světa s tím udělal na těch pirvatů a zatím je to v pohodě, takže ani mě to nějak netlačí do něčeho jiného. Jo. Vidíš, že to funguje a když se vlastně vzpomeneš zpátky, tak to jsem měl taky 817 a taky jsi byl někde v háji a taky to fungovalo. Jo, jo, popřepínej to, jo, a tady to bude vidět, jo, kolik jsi tady byl a kolik to spadne. Jo, jo, naskočil tam trošičku šum, ale si bohatě přes 9 ještě, jo, ukazuje to tady 10-15 decibelů, takže úplně v pohodě tě beru, jo, mně to stačí takový signál, já jsem zvyklý aj na horší. Jo, jo, Kamile, jsem strašně rád, že se tady ozval, no a že to funguje, jak to funguje. OK2 Svatopluk Josef Franta se loučí a zatím se mi vej.